Kuba Švih. Má to tamhle volný kotouč. Stará se o něj Mertl, tedy jeho nejdejší spoluhráč. Z jednoho útoku právě v Plzni. Pech. Připravený volný na tomhle místě a dobře taky Milan Gulaš, který následně spadl. Jedna střela, dorážka, Vondrka před brankou. Předtím jsme tam ještě viděli Jana Štencla, oba dva pálili a kotouč ani v jednom případě záhadně v brance neskončil. Navíc Vondrka utrpěl zranění a stejně taky Lukáš Pech. Vondrka se drží za obličej. Lukáš Pech, tý Lukáš Pech. Rozočí mu. Běž. Kam jako? Lukov Češku. No, Milan Gulaš tam teď dělal pořádný guláš před brankou tím, jak místo střely, kterou naznačoval, poslal ten puk na druhou stranu. Tady to přijde teď, šup. Jenom, že to pomalé zpracování zvládl Pavlát skvěle, dokázal se přesunout. Stejně tak po tom, co tam Gulaš posunoval ten puk na Pecha, je otázka, jestli ten... Dcerka zasáhl Pecha. Tady je na vysoká hůl, ale to není na Lukáše Pecha, to je Vondrka, který dostal. Musíme ještě více rozklíčovat předchozí situaci. No tady skvěle Pavlát proti Štenclovi. Trká, doklepával. Tohle je při odhrávání kotouče, tohle je v pořádku. Tohle je nového výkladu pravidel. Ale ten první faul na Vondrku, tam to bylo jednoznačně...